Tak úvod k Ezechielovi jsme slyšeli už minule, takže než se zaposloucháme do druhého obrazu, který namaloval tento prorok, připomeneme si něco o samotném autorovi a pro ty, co tady byli minule, to bude určitá připomínka, ale určitě řeknu i něco jiného. Nejdříve ale chci připomenout něco obecného o prorocích. Prorok ve starém zákoně je ten, kdo je nazýván vidoucím, nebo taky mužem božím. Je to tedy někdo, kdo se dokáže dívat božíma očima. Nebo lépe řečeno, komu Bůh propůjčuje schopnost vidět události a situace jeho očima. Prorok má tedy lidem zprostředkovat to, co člověk sám o sobě nevidí, co nedokáže vidět. Prorok má za úkol strhnout člověka z jeho představ a iluzí do skutečné reality, do toho, jak to vidí Bůh. Ezechiel byl kněz a žil v 6. století před Kristem, a tak právě ani Ezechielova role není jiná. Jeho jméno znamená Bůh upevňuje, a to, co je třeba upevnit, je důvěra izraelského lidu v to, že Bůh kraluje nade vším, že Bůh je mocný, přestože oni jsou v babylonském zajetí, že padl Jeruzalém a že jejich chrám byl zničen. Ezechiel je veden k tomu, aby všemi možnými a někdy dosti avantgardními způsoby přinášel lidu poselství o tom, že Bůh má stále všechno ve svých rukách a že mu mohou důvěřovat. Teď ještě ta osobnější část, tedy můj vztah k Ezechielovi. Asi největším popularizátorem knihy proroka Ezechiela se možná nechtěně stal Erich von Däniken, který v roce 1968 vydal knížku Vzpomínky na budoucnost. A v češtině vyšla už v roce 1970 a stala se obrovským bestsellerem. Říkám to proto, že až teď, když jsem o tom přemýšlel, tak jsem si uvědomil, že když mi bylo asi tak 14 let, tak jsem právě tuto knihu četl a byl to vlastně můj úplně první kontakt s jakýmkoliv biblickým textem. Takže právě i knihu Ezechiel. A do dneška si vybavuju ten pocit, který jsem měl u toho, když Ezechiel popisuje v první kapitole tu Hospodinovu slávu a jaký obrovský dojem to ve mně zanechalo. Věřím, že i dnešní poselství z knihy Ezechiel pro nás bude velmi silnou inspirací pro náš život a proto prosím Dalimila, kurátora naší výstavy, aby se ujal slova. Přeji vám krásné dobré ráno. Název dnešního kázání Řeka života nebo Řeka živé vody. Plav proti proudu. Buď svůj, najdi si vlastní cestu v životě. Určitě jste takováto podobná hesla někde slyšeli. Je to heslo současných lidí, které staví na takovou jako vysokou úroveň to, jak jsme každý z nás individuálně nastaveni, jak jsme odlišní od druhých lidí. Každý jsme jiní. Toto heslo tak jako povznáší jako na vysokou úroveň tu hodnotu toho, abychom se autenticky a svobodně rozhodovali každý sám a nedbali na to, co nám říká okolí, k čemu nás tlačí a směřuje. Plav proti proudu. Určitě jste to slyšeli? Všiml jsem si, že mezi křesťany tato heslo nabývá dvě takové podoby. Neříkám, že jedna je správná, druhá je špatná. Jenom pozoruji. Dvě podoby. První podoba zdůrazňuje myšlenku, že máme jít proti proudu. Chceme, aby mládež šla proti proudu, chceme, aby děti šly proti proudu a i seniori, aby šli proti proudu tomu, toho, co to znamená být typickým českým seniorem. Chceme, abyste byli jiní. Abyste byli třeba radostní, vděční, žehnající a nezahořklí seniori. A nebo chceme, abyste byli slušní mládežníci a ne tak sexuálně aktivní jako jiní. Chceme, abyste šli proti proudu. A určitě to je důraz Bible.
Dokonce to najdeme v nějakém verši, třeba Židům 2. kapitola. Proto se tím více musíme držet toho, co jsme slyšeli, abychom nebyli strženi proudem. Držte se zuby nechty něčeho, aby se vás to nestrhlo nějakým proudem. Ten druhý kontext, kdy tato výzva bývá slýchávám, je, že když se věřící lidé začnou vymezovat vůči jiným věřícím lidem, nebo vůči církvi, a řeknou, hele, počkej, tady, pane kazateli, nemůžeš mi tady jako štelovat do nějaké šablonky, kterou ty máš, jakože ty si představuješ, že takhle má vypadat křesťan, já si to představuji nějak jinak, já mám vlastní víru, nemůžeš mi kecat do mé vlastní víry, já to mám nějak s Pánem Bohem, já jsem si to nějak prožil, nemůžeš mi do toho mluvit, já jdu proti proudu, dokonce v rámci církve. A možná je to zkušenost člověka, který měl pocit, že ho společenství církve nějak jakoby formovalo, že úplně nechápalo to, že může být jiný nebo že může být v něčem neschopný a snažili se ho dát do nějaké škatulky a mu se to nelíbilo. A tak se snaží plout proti proudu i v rámci společenství církve. Zkusme si dneska v tom kázání pohrát s opačnou výzvou. Jdi s proudem. Plav s proudem. Nech se jim unášet, nech se jim obklopit. Přestaň plavat proti proudu. Slyšeli jste někdy takovouhle výzvu? Říkali vám to rodiče? Hlavně prosím tě, běž s proudem, plav. Nám to úplně asociuje, že to je něco negativního. A proto si s tím teďka chci tak trošku hrát, chci vám to nabídnout. Jak si s tím hraje ten samotný text, který dneska mám před sebou, je to závěr knihy Ezechiel, téměř poslední kapitola. Poslední velký obraz, který Ezechiel kreslí v poslední místnosti galerie. Je to velkolepý monumentální obraz, moc se mi líbí. Pojďme se do něj zanořit, poprosím Jiřku, jestli by ho mohla přečíst. Je to Ezechiel 47. kapitola z ekumenického překladu od 1. do 12. verše. Přivedl mě znovu ke vchodu do domu. A hle, ze spodu prahu domu vytékala k východu voda. Průčelí domu je totiž obráceno k východu a voda tekla dolů spod pravého boku domu na jižní straně oltáře. A vyvedl mě branou severní a vedl mě venku okolo k vnější bráně směrem na východ. A hle, voda se řinula z pravého boku domu. Když odcházel ten muž na východ, měl v ruce měřící šňůru. Odměřil 1000 loket a provedl mě vodou. Vody bylo po kotníky. Znovu odměřil 1000 a provedl mě vodou. Vody bylo po kolena. Odměřil další 1000 a provedl mě. Vody bylo po bedra. Odměřil ještě 1000 a potok už nebylo možno přebrodit. Voda vystoupila a muselo se v ní plavat. Byl to potok, který se už nedal přebrodit. Řekl mi, vidíš, lidský synu, vedl mě dál a znovu mě přivedl k břehu toho potoka. Když jsem se tam vrátil, hle, na břehu potoka bylo po obou stranách velmi mnoho stromoví. I řekl mi, tato voda odtéká do východního obvodu, teče dolů do Araby a vlévá se do moře. Tam, kde vtéká do moře, stávají se vody zdravými. Každý hemžící se živočich bude žít všude, kam se vlévá potok. A ryb bude velmi mnoho, neboť kam se vlévají ony vody, tam se vody moře stávají zdravými a zůstane naživu všechno tam, kde se ten potok vlévá. I postaví se u něho rybáři. Od Engedy až k Eglajimu se budou rozprostírat sítě. Ryb rozličného druhu bude velmi mnoho, jako ryb ve velkém moři. Avšak jeho bažiny a mělčiny nebudou ozdravěny. Bude se tam získávat sůl. Ještě poslední verš dočteme. Při potoku na obou březích vzejde rozličné ovocné stromoví, jemuž nebude vadnout listí, jenž nepřestane plodit, ale každý měsíc přinese rané plody, neboť vody, které je zavlažují, vytékají ze svatyně. Jeho ovoce bude sloužit za pokrm a jeho listí jako lék. Vy, co chodíte pravidelně na tuto sérii kázání, tak víte, že textu klademe 4 otázky. 4Z, tak aby se vám to dobře pamatovalo, 4 základní otázky. Co zobrazuje, co znamená, kam zapadá a co způsobuje.
co zobrazuje na první pohled, co znamená, když jdeme do hlouběji, do textury obrazu, kam zapadá, když se podíváme do kontextu Bible a celé galerie a co chce způsobit v divákovi, proč je vykreslen před oči lidí Pánem Bohem skrze proroka. Co zobrazuje? Žánrem obrazu by mohla být malovaná mapa. Představte si tu galerii. Vstoupíte do poslední místnosti proroka Ezechiele a přes celou jednu zeď spatříte velkolepou, krásně kolorovanou, dobře nasvětlenou mapu. Na bližší straně ke dveřím poznáte jeruzalemský chrám. Vypadá trošku jinak, ale tak zhruba. Je to něco jako jeruzalemský chrám. Potom ta střední část plochy pokrývá poušť a na vzdáleném konci místnosti, až někde u okna, uvidíte moře plné života se stromy a rybáři. A z pravého boku toho chrámu vyvěrá pramen a pokračuje jako potok a pak je z ní řeka, která si klikatí cestu přes poušť a různé strže z kopce dolů, dolů do moře. Obraz na vás působí monumentálně. Ale když se na něj chvíli díváte, tak zjistíte, že vám v něm něco nesedí. A když chvíli přemýšlíte, co je to divné na tom obrazu, tak si všimnete tří divností. První divnost. Řeka se postupně rozšiřuje. U pramene je vody málo, zatímco mořská delta je poměrně široká. Což tak většinou bývá, že? Pozoruhodné a podivné na tom je, že řeka nemá žádný přítok. První divnost. Množí se sama od sebe. To druhé, druhá divnost, jelikož jste znalí palestinské geografie a byli jste na těch místech několikrát, tak víte, že žádná taková řeka neexistuje. Že se tedy jedná o zavádějící mapu, nepřesnou mapu, možná takovou, kterou zveřejňovali země za války, aby zmátli nepřítele. A vlastní obyvatele se na to stejně nedívali, protože to tam znali. Ale nepřátelé si mysleli, že tam je město, a ono tam město nebylo, tak bombardovali prázdnou zemi. Třetí podivnost. Podle té růžice, jak má vždycky mapa v rohu, jako kde je sever, jih, východ, západ, tak zjistíte, že řeka teče kterým směrem? Na východ, správně. A pak vám dojde, že tedy, co je na východ od Jeruzaléma? Tam je nějaký moře, no jo, ale tam je mrtvé moře. A to je takové to moře, které moc nežije. Víte, jak vypadá mrtvé moře? Je to poušť, hustá, teplá, slaná, pálící voda, ve které vydrží akorát člověk, který zaplatil velké peníze za to, že se tam mohli podívat. Žádný jiný živočich tam normálně nevleze do té vody. Ale lidi, jo. A ono je to zdravé určitě, jo. Já jsem tam taky byl, je to pěkné, ale asi mi to už jednou stačilo. No to je dost pálí a tak dále. A na té mapě, takhle vypadá mrtvé moře, na té mapě ovšem, kterou vidíte na tom obraze, tak vidíte, že je příliš živé. Jsou tam rybáři, jsou tam ryby, jsou tam stromy. A chybí tam jiná řeka, chybí tam řeka Jordán. Řeka, která do toho moře teče a tam umře a stane se neživou. Naopak je tady nová řeka, která tam teče a místo, aby tam umřela v tom mrtvém moři, tak ho oživí. To vidíte na první pohled, když vstoupíte do té galerie. Obraz je mapou. Řekl jsem, že to je mapa. Ovšem, co je to za mapu, když nezobrazuje realitu, že? Kam bychom se podle ní dostali? Vždyť je zavádějící. A člověk, který stotožní realitu, to, co vidí, to, co zkoumá, to, co si může ohmatat, s tím, že to je pravdivé, tak řekne na tuto mapu, je to lživá mapa. Nebudu jí věřit. Takový člověk potom musí odhodit půlku Bible, protože spoustu věcí v Biblii je vymyšlených. Dokonce některé příběhy jsou vymyšlené a nevadí jim to, že jsou vymyšlené, že se neodehrály. Některé samozřejmě ano, ale některé ne. A je jim to jedno. Protože jsou pravdivé, tak jako je pravdivá pohádka o červené karkulce, i když se nikdy neodehrála. Ale má pravdivé poselství, je dobrým podobenstvím. Tedy člověk by mohl na první pocit tak jako tu mapu odhodit, k ničemu není. Ale k čemu bychom tedy takovou mapu použili, když není mapou zachycující současný stav? Mimochodem, Ezechiel to vidí, jo, z toho zajetí, ve kterém je, a v tu chvíli tam dokonce Jeruzalém je zničen a chrám je zničen. Tam není vůbec nic z toho, co teďka vidí.
Co to je? Ne? Tak, kdo si vzpomíná? Ano, ano, správně, díky, Saši. To je první verze plánu naší modlitevny. Vidíte tady, na té rozšířené části, vidíte tady, jak je dvoreček? Tak tam v jedné variantě, v jedné paralelní realitě možná, existuje tady tato stavba. Když to architekt kreslil, tak nakreslil plán, který naprosto neodráží realitu, že jo, ta stavba tam není. Přesto na základě tohoto plánu jsme dlouho diskutovali, slušně řečeno, hádali se a nemohli jsme se shodnout, jestli tam uděláme tak velká okna nebo ne. A nakonec jsme udělali ještě jinou variantu a ta nakonec stejně neprošla, tedy tam stejně nic není. Ale když jsme to dělali, když to architekt kreslil, tak věděl nějaké základní kontury, rozměr dvorečku a něco tam naplánoval. Je to určitým způsobem mapa možného projektu, který se mohl stát, nestal se. A možná se stane, a asi ne. A myslím si, že Ezechielova mapa může být v něčem podobná. Neodráží stav tady a teď, jak to teďka je, ale odráží a zakresluje možnou budoucnost, variantu budoucnosti, podle které se teprve bude něco tvořit. Je pravdivá, ale možná v duchovním slova smysl. I když prý se Židé snaží udělat, nebo řeší variantu, že by se do mrtvého moře přivedla voda od někud z jiného moře a tak dále. Ale to nebudeme rozebírat. To je první možnost, jak tuto nereálně zobrazenou mapu můžeme chápat. Druhý obraz mám tady na těch figurkách, možná trošku osobněji pojatý. Si znáte tady tyto figurky? Já je mám moc rád. Všechny tyhle ty figurky dají se koupit v různých obchodech nebo najdete jejich obrázky na internetu. Jsou pod názvem Willow Tree. Tyhle ty obrázky nebo tyhle ty sošky vyjadřují a každá z nich vyjadřuje určitý ideální stav něčeho. Chlapečka, který, díky kterému je svět lepší, lepším místem na zemi. Chlapečka, který je v kontaktu sám se sebou a hýčká si něco pěkného. Nebo holčičku, která je andílkem. Nebo pár lidí, kteří jsou do sebe zamilovaní. Ne vždycky tyhle ty sošky vyjadřují realitu. Ne vždycky vaše manželství vypadá, no, vaše manželství vypadá takhle. Jo? Ne vždycky. Není to odraz reality. Vždycky. A přesto, možná kdybyste si chtěli popovídat o manželství a já vám nabídl takovouhle sošku, tak bych vám řekl, přemýšlejte nad ní, meditujte nad ní. O čem to je? Je to o důvěře? Ona symbolicky vyjadřuje důvěru k němu, on ji symbolicky chrání. A když se člověk podívá na ten ideální stav, tak možná může to být určitý plán pro něho. Co tedy můžu dělat? Jak můžu tu ruku teďka dát? Ukaž, jak tam je ta ruka. Jo, takhle! No jo, ona najednou cítí, že ji mám rád, když to udělám takhle. A nemyslím jenom fyzicky, myslím symbolicky. I tyhle ty sošky neodráží reality spousty lidí. A přesto, když si člověk třeba vezme a podívá se na ní, tak pro ně může být určitým vzorem, určitým plánem. Takže, máme tady mapu, obraz a řeky, která pramení v chrámu a někam teče a něco způsobuje. A na první pohled si řekneme, to není pravda, to není reálné. Ale je to něco, co Pán Bůh naplánoval dopředu, že udělá. A uvidíme, že za nějakou dobu i udělal. Tak, sošky si pak můžete prohlédnout. Je jich mnohem víc, druhů různých. Takže, co obraz zobrazuje? Zobrazuje mapu, která není reálná, mapu, která je vlastně plánem něčeho, co se teprve bude dít a co teprve Pán Bůh bude dělat s lidmi. A co znamená, když se podíváme trošku symbolicky, zastavíme se na několika místech té mapy, tak první podíváme se na význam té řeky. Jaký má symbolický význam? Tři taková pozorování toho textu. Říká nám, kde je zdroj. Zdrojem řeky je srdce Jeruzalémského chrámu, svatyně. Ovšem nejde tam o to samotné místo, že to samotné místo, ten chrám by byl kouzelný nebo životadárný sám o sobě. To určitě Ezechiel nemyslí.
Proč? Protože ten chrám je ničím, dokud ve 43. kapitole do chrámu nevstoupí, víte kdo? Boží sláva. Vojta to hezky říkal. Boží sláva se prolíná celou knihou Ezechiel. Od začátku až na konec. První vidění vidí Boží slávu a spadne z toho na tvář. A ta Boží sláva se tam objevuje víckrát. Je tím fascinován, že Pán Bůh přichází ve své slávě, ať už v soudu, anebo v požehnání. A tady 43. kapitola zní, pak mě zavedl k bráně směřující na východ. Ta stejná brána. A hle, od východu, z toho stejného směru, přicházela sláva Boha Izraele. Zvuk jeho příchodu byl jako zvuk mnohých vod a země zářila jeho slávou. Vstoupil do chrámu. Boží sláva vstoupila do chrámu. A další obraz o dvě kapitoly dál, z toho chrámu, stejným směrem, vytéká řeka. Řeka života. Je to Boží sláva, která vnáší požehnání do světa. Tam, kde se dotkne Pán Bůh země, tam se slaví Bůh. Tam rostlinky slaví Boha svým životem. Tam lidé slaví Boha svým životem. Tam lidé uctívají Boha. Tak se pozná místo, kde je řeka života. A to další, co tam vidíme, je, že ta řeka nemá žádné přítoky, přesto se rozmnožuje. Takže ta jedna molekula H2O se nám udělá na dvě molekuly H2O a na další dvě molekuly H2O a tak dále, tak dále. Takže vody je víc a víc, roste geometrickou řadou. To je něco, co ten Ezechiel zažije. Takže na začátku ho vezme anděl, dovede ho tady, řekne mu, tady to bylo, kam mu to tady sahalo na prvním místě? Pokotníky, super. Tady mu to sahalo kam? Super, tady mu to sahalo kam? A tady? Tady už musel plavat, tady už se musel potopit. A to byl pouze jenom tady. Ještě dál se ani nedostal. On se dostal kousíček za chrám, pár stovek metrů za chrám. Nikam dál se nedostal. Ta řeka ještě bude pokračovat dál, ale to už sám nezažije na vlastní kůži. On zažije pouze tady tenhle začátek. Že ta zažije tuhle vlastnost té řeky, že je živá, že se množí sama o sobě. Když jste viděli film Harryho Pottera, poslední díl, tak tam dojdou do sejfu v jeskyni a tam je takový kouzelný poklad a ten poklad je takový, že jsou to zlaté nádoby a když se dotknete jedné nádoby, tak je on je kouzelná, tak se vám rozdvojí, dělá pum. Jo? A když se dotkne něčeho dalšího, tak se to taky rozdvojí a je to past na zloděje, aby se tam udusil tím pokladem. Jo? Takže podobným způsobem se ta řeka množí, dělá bum, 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 bum a najednou je širší a širší a širší. A ta řeka má tedy zdroj, je živá a to třetí má obrovskou sílu. Ezechiel tady tuhle sílu už nezakusí. Ten text má dvě takové části. V té první, ta první je uvedena slovy ahle, tedy to je to, co zažije, to je tady tato první část. A potom od 8. verše čteme i řekl mi. Tedy tady si stoupnou, tady zůstanou stát na kraji a ten anděl mu říká, takhle to bude vypadat dál do budoucna, tam já už tě nevezmu, tam se to někdy to tam doteče až do toho mrtvého moře a to moře bude ozdraveno. Věř tomu, protože máš zkušenost s tím, že na tom malém kousku, který ty si sám zažil, si zažil, jak je strašně silná a jak je živoucí. A jestliže tohle si skopíruješ do budoucnosti, tak je to něco monumentálního, velkolepého, teďka tomu můžeš věřit. Doteče do moře. A řeka promění moře místo toho, aby moře zabilo řeku. Co tady ta řeka symbolizuje? Co znamená? Symbolizuje něco, ještě nevíme co, co pramení z Boží slávy. Je to živé a množí se to. A čím větší jsou překážky, čím horší je poušť a čím mrtvější je moře, tím je ta řeka silnější, aby překonala to, co tam je. Co ta řeka způsobuje? Tři efekty. Mění tvář země, přírodu. Suchá zem se stává živou, začínají tam růst stromy, objeví se ryby a zvířata. Krásně, tak jak to tady Tomáš popisoval dětem ve slovíčku pro děti. A dál se ale mění něco dalšího, mění se společnost. Na břehu moře se najednou vyskytnou rybáři, můžou tam pracovat, můžou tam schánit obživu, a nejenom těžit turistického ruchu. A můžou tam budovat města a tak dále. A nakonec je tam jeden jediný človíček, a předpokládaný. Proč? Protože je tam nakonec stromový života, které dává uzdravení. A je tam ovoce, které dává život. A to ovoce nejí komunita lidí. To jí každý človíček si potřebuje do toho kousnout. Tedy je to řeka, která chce proměnit svět, tak jak ho známe, přírodu
V listu Římanů je napsáno, celé stvoření sténá a upí, není mu tady dobře na zemi. Proč? Protože tady není Boží sláva všude. Boží sláva nevládne. Takže první to, co tam říká, mění je prostředí, to prostředí potom mění společnost a nakonec se tam, je tam zaslíbení pro každého človíčka, jednotlivce, který má hlad anebo potřebuje uzdravení. Tak, symbolický význam řeky. Kam zapadá? Pojďme dál, předbíhám. Kam zapadá? Kam zapadá tento obraz? Našli bychom v poznámkovém aparátu pod tím obrazem spoustu odkazů na další místa v Bibli, v jiných místnostech, jiných proroků a v úplně jiných částech Bible. Spoustu míst. Téměř v každé z těch velkých jaksi myšlenkových etap Bible najdeme podobnou řeku nebo nějakou řeku. První etapa Bible, ráj. Byla v ráji řeka? 4 řeky. Všema 4 směrama tekla tato řeka. Takže máme v ráji řeku? Ano, máme. Potom přišel pád a hřích, a to je v podstatě hlavní poselství celé Bible, je svět, ve kterém Boží sláva nevládne tak, jak má. A i tam jsou proudy, různé proudy vody. A potom je v Bibli kapitola a myšlenka obnovy. Jak se Bůh snaží vyřešit tento problém a obnovuje ho. A součástí tohoto obrazu obnovy je zase řeka. Je to jak tato řeka Ezechielova, tak řeka potom v knize Zjevení, jak četl Tomáš na začátku. Obnova, která je tady na zemi, i ta obnova, která bude jednou až v nebi, protože tady na zemi se obnova nikdy nepodaří. O tom je Bible. Nikdy se mi nepodaří se obnovit natolik tady na zemi. Proto musí přijít konec světa. To hlavní, kam zapadá tento obraz, to, co nás vždycky zajímá u těch prorockých obrazů, je, jak Ježíš tady ten obraz vztahuje sám na sebe. A dělá to zajímavým způsobem. Používá ho víckrát, většinou v takových soukromých rozhovorech, ale vybral jsem jeden příklad, který je veřejný, kdy to Ježíš používá veřejně. A je to chvíle, kterou pravděpodobně neznáte z biblických příběhů, protože je napsána mezi řádky. Ale představte si, čtu mezi řádky v tuto chvíli. A mezi řádky je určitá scéna v Bibli, kterou člověk zná, když načetl nějaké komentáře a tak dále. A ta scéna je následující. Ježíš stojí v chrámě. Tam spoustu lidí. Je tam velká slavnost, trubky troubějí, lidi jásají, davy skandujou, děje se tam obrovská slavnost. A Ježíš je tam v tom davu. Kdyby to byl film, tak by tam byl záběr na nohy těch lidí, jak tam tak jako skáčou a dusají a normálně bychom tam čekali prach na té zemi. A on tam není prach v tom chrámu, ona je tam voda, ona je tam takový blátičko, to tam tak jako, ty nohy se jim tam hezky v tom tak čvachtají. No? Na té chrámové podlaze. A tohle se tam děje, proč je tam ta voda? Je to proto, že to je poslední den svátku stánků, ve kterém si Židé připomínali to, že jak putovali pouští. A mimo jiné se dochoval, ne tedy v Bibli, ale z jiných zdrojů, se dochoval záznam o určitém rituálu, který Židé dělali a pravděpodobně na tento svátek, a dokonce možná na ten poslední den. A to bylo, že nosili vodu z dolní části Jeruzaléma, nabrali vodu, vynesli ji do kopce nahoru, po všech těch schodech nahoru do chrámu a tam udělali to, že ji vylili na zem. A kněží tam symbolicky lili vodu na oltář. A ta voda teďka tam zase stékala z toho chrámu, že oni tam vnesli a ona zase stékala dolů. A do tohoto obrazu slyšíme větu Ježíše, který říká, tu Ježíš učil v chrámě a hlasitě zvolal. Pardon? Se ztratil? Tak, ne, tady. V poslední velký den svátku, což je tento, Ježíš vystoupil a zvolal, jestliže kdo žízní, ať přijde ke mně a pije. Kdo věří ve mně, proudy živé vody poplynou z jeho nitra. Ježíš sám na sebe tohle to vztáhne a řekne, já jsem ta řeka. A pak dodává, můj duch, který na vás potom sestoupí, je tahle ta řeka. A vy můžete být součástí téhle z té řeky. Vy můžete být tím, co ji vlastně rozmnožuje, protože ve vašem srdci se může stát vaše srdce se může stát dalším pramenem této řeky. Tak Ježíš používá tento obraz. A to je to, co říká. Mezi řádky čteme tenhle ten rituál. Je možné, a bylo by to hezké, když tam Ježíš stál v tom blátě a teďka tam tak jako tekla voda z toho chrámu a teďka všichni ti lidi se tam radovali v tom jednom z nejradostnějších svátků. A Ježíš jim k tomu říkal,
tak přesně tohleto, možná čistší voda, může pramenit z vašeho srdce. To je obraz, který používá Ježíš. Ježíš tedy řeku stotožní sám se sebou, se svým příběhem, se svým učením, se svým duchem. I v jeho životě jde o boží slávu, vždyť přišel proto, aby oslavil Boha. I v jeho životě, který dospěl až do konce k smrti, tak smrt porazil a učinil ji životem, tak jako když ta řeka dotekla do toho mrtvého moře a oživila ho. A teďka zve lidi k sobě, aby věřili a tedy pili. A vstoupili do té řeky, stali se součástí. Pojďme k tomu poslednímu. Co tento obraz chce způsobit v nás, lidech? Co chce způsobit? Co chce vykreslit? Nevím. Dovedu si představit, že když člověk vstoupí do té galerie a podívá se na to velkolepé plátno s řekou a mořem, tak pokud odolá pokušení toho, že to není pravdivé, protože to není, neodpovídá realitě, pokud tomuto pokušení odolá, tak to v něm vyvolá úžas. Radostný úžas. A možná to je právě to, co chce ten obraz způsobit. Něco mezi úžasem a něco mezi radostí. Řekl bych, že tady tento úžas chtěl Pán Bůh způsobit v tom proroku. Proto ho vzal do té vody, aby si to vyzkoušel. A potom mu říká, vidíš, lidský synu, vidíš, co je to za řeku, žasni. Žasni a slav Boha. A skrze toho proroka, skrze tento obraz, chce vytvořit úžas, radostný úžas i v nás. Ale u každého z nás možná ten úžas bude vypadat trošku jinak. Proč? Protože ten obraz je malovaný na plátno naší duše a naše duše jsou trošku odlišné. Ne, každý jsme stejní. V každém z nás tedy chce způsobit něco jiného. Pojďme se podívat na 4 možnosti. Co chce, jaký úžas chce způsobit v duši věřícího člověka? Určitě některých z vás. Radostný úžas nad tím, že Bůh je zdrojem života. Radostný úžas nad tím, že ve víře noříte svoje dlaně a obličej do tekoucí oživující vody, že máte dokonce podíl na jeho životě, že jste rozmnožili řeku svým vlastním srdcem. Je to, že to je nezasloužená milost a že tedy vzdáváte slávu Pánu Bohu, protože jeho rozpoznáváte jako zdroj vašeho života, jak duchovního, tak fyzického. A tak na vás znova padá úžas, jak je to velkolepé, že máte vy, malinký lidičci, a já, malinký, ještě menší človíček, máme účast a podíl na této boží milosti. Žasněte. Radostně. S otevřenou pusou. A co chce vyvolat v duši skeptického človíčka? Nedal jsem tam slovo nevěřící, no, skeptického človíčka. A myslím si, že v něm chce také způsobit radostný úžas. Jen si to představte. Jeden jediný moment v dějinách, kde si v Izraeli ukřižovali nějakýho týpka. Jednoho z mnoha. A pak se o něm začala šířit historka, že je vzkříšen. A ještě 2000 let poté, miliony lidí, každou neděli, takhle zvedají ruce a oslavují tady tohodle z toho Ježíša, oslavují Boha, který tohle to způsobil. Že tam kdysi nějakýho týpka někde ukřižovali. A dokonce to vydrželo i to, jak ta církev, která tohle to nesla, to všechno pokazila. A jak my to kazíme. A přesto, jak my to všichni kazíme, ten obraz toho, jak je Bůh úžasný, jak to nedokážeme pořádně předat, jak jsme to zkomplikovali lidem, kterým to předáváme, tak navzdory tomu, tady ty lidé jsou a neustále, každou neděli a někteří každý den, tohodle Ježíše oslavují. Jeden jediný moment v dějinách. Představte si, stoupněte si teďka půl hodiny, nebo hodinu. To je prostě zanedbatelné v celých dějinách lidstva. A je tady jedna hodina, respektive 3 dny, ve kterých se stalo něco naprosto fenomenálního, co změnilo celý běh dějin. A dneska jsou dějiny úplně jiné, díky Ježíši Kristu. Žasni nad proudem života, který tady stále je, dokonce navzdory církvi.
a navzdory těm hříšním lidem, který tohle to přenáší dál. Není v tom náhodou něco víc, než je na první pohled vidět? Žasni, žasni. Pak tu máme duši vzpůrného človíčka. Človíčka, který, když mu řeknete A, tak vždycky řekne B. Když mu řeknete, napravo cesta je lepší, tak se vždycky vydá na levo. Znáte takové děti, dospělé děti taky. Vždycky něco jim chcete dobře poradit a vždycky jdou opačně. Vždycky. Vždycky jdou proti proudu. Řídí se jenom tím jedním principem, který jsem tady měl na začátku. Plav proti proudu. Vždycky. A jakmile tady bude nějaká autorita, která mi bude něco říkat, vždycky půjdu proti. Milý človíčku, jestliže toto je přítomno v tvé duši, tak když tento obraz je malován na tvoji duši, tak chce tak jako jemně, nenásilně, ale přesto vytrvale pomoci tě změnit. Nech se unést. Nech se unést Boží milosti. Zkus to. Zkus se ponořit. Tak jako Ezechiel. Alespoň na kousek. Zkus, jestli ta voda má nějakou sílu. Pán Bůh nás vyzývá. Pojďte, zkuste mě, jestli jsem tak dobrý, jak říkám. A člověk to zkusí. A možná mu bude stačit tak jako Ezechielovi kousíček, maličko toho zažít. A potom už si to zbytek domyslí. Protože jestli je to teďka pravda, tak potom se můžu nechat unášet proudem řeky Boží milosti a vím, že jednou mě to donese správným směrem. Protože Pán Bůh je zdrojem i řekou, i tím, kam to směřuje. Chce tak jako nalákat duši, dokonce vzpůrného človíčka, zkus to se mnou, zkus se chvilku položit a nechat se vnést tímhle s tím proudem. A to poslední, možná je naše duše vyprahlá, zoufalá, možná má problémy s hříchem, možná má problémy s tím, že není přijatá, možná má prostě smutek a něco se nedaří. A symbolicky bychom vyjádřili náš život, jakože teďka jsme v období pouště. A v tu chvíli tato řeka, tento obraz, mě chce ukázat hlubokou, krásnou pravdu, že čím byla ta řeka dál v poušti, tím byla silnější. Vždycky byla o krok silnější než ta poušť, která ji vstřebávala. Vždycky byla silnější. Stejně jako Boží milost a Boží odpuštění je vždycky o trochu silnější než váš hřích. O trošku větší než váš hřích. Nedokážete ji pohltit. Ne, vždycky vás zaplaví. Je mnohem silnější, krásnější. Chcete být součástí tohoto mohutného proudu života? Když se necháváme pokřtít, tak symbolicky vstupujeme do této řeky. Stáváme se součástí Božího lidu, církve. Církve v tom smyslu jako místa, kde se slaví Bůh, kde je ta Boží sláva přítomná. Nemyslím teď jenom jako instituce. A do toho se ponořte. A když se církev občas jako reformovala, občas měnila, tak často tam šlo právě o Boží slávu. Že měli najednou pocit, že ta církev už teďka jako ten proud toho, co je normální v církvi, jak se to dělá, takže prostě směřuje někam, kde už není Boží sláva, kde je sláva člověka. A tak přichází někdo, kdo to posune a řekne, hele, tady je Pán Bůh, tady je Boží sláva. A tak se tak jako mění. Nechci vám tedy říct, že máte plout s proudem tady našeho sboru nebo toho, co já vám říkám, nebo církve. Jenom proto, že to říkám já. Vybírejte si místo, kde je Boží sláva. Kde se slaví Pán Bůh. Kde se děkuje Pánu Bohu. Kde je radostný úžas z toho, jaký je Bůh. Tam je proud života. Tam je Boží duch. A tam, když se člověk ponoří a nechá se táhnout a vést, tak to směřuje správným směrem k věčnému životu. Tak to bych vám moc přál.